Lidé se mě často ptají na alternativy kleštění na kamenech. Jo, tady máme nějaký, udělej ten záběr, jo, nějaký kameny. Samozřejmě problém je, žádné alternativy, jakoby, které odpovídají kvalitou toho výsledku, neexistují. Ale existují samozřejmě možnosti, jo, pokud mrodu není možnost ty kameny koupit nebo sehnat, tak lze pracovat na svrkových papírech. Jo, ty máme tady. Jo, to je papír, který je možný s ním pracovat na mokro ve vodě. My je používáme pro leštění kuchyňských nožů. Jo, docela dobře to funguje. Takže dneska si ukážeme, jak vypadá meč. Jo, tam doleštím na něj tamto. Ukážu vám tu techniku, kterou by se proto dalo teoreticky použít. Jo, nicméně jako lepší je prostě pracovat na kamenech, protože ta alternativa, jo, tady ta sandpapírová, jak si zaprvé nevytváří takové celé fazety, džigané, hamon, hataraky, prostě pak vypadají jim jako malinko odlišně a nedosáhneme té kvality, které jsme schopni dosáhnout na kamenech. Jo? Ale ukážeme si to. Jo? Takže jako základ používám nějakou desku dřevěnou, jo, studio dřeva, jo, na kterou si dám nějaké uši. Si dám takhle ten papír. Houknu si to do držáku. Na tomhle papíru nebrousím. Jo. Používám pak další, který si vlastně položím tady na tady tento, který tam funguje jako protiskluzová podložka. Takže nám vlastně ten papír, který na tom leží pak neklouže. Jo. Tady máme tento. Detail. To je vlastně stav, jo, vybroušený, připravený na leštění na pásový vrstce. Jo. Takže teďka to zpracujeme. Jako první použijeme papír velikosti 240. Jo, vlastně nám nahradí harato. No, ta práce na něm je docela jako rychlá, překvapivě rychlá, protože to zrno je velice agresivní, ostré. Jo. Během toho broušení se to zrno z toho papíru vymílá, tak ho jako zbytečně neodstraníte. To, co je důležité, nepracovat, jo, pokud tady máme fazetu, tak nepracovat fazetou proti tomu papíru. Jo. Potřeba to vždycky otočit. Jo, a pracovat tak, aby ta fazeta, jo, jakoby byla na zadní části. Jo, ta technika je podobná jako desi. Ty odejdeš, nic neřekneš. Tak třeba řeknu, jo, odcházím, stop. Jo, ta technika je podobná jako broušení na kamenech, jo. Takže vlastně držím čepel a je to poměrně agresivní a rychlé. Ten úbytek toho materiálu tam je znát. Potíž je v tom, že na rozdíl od kamene ten papír je poddajný a kopíruje povrch té ocely. Takže vytvořit jako špičkové fazety a plochy je daleko obtížnější. Nicméně to jde. Jo? Tvrdou podložku, správný směr vždycky leštění, jo? Tak aby fazeta
a zeta byla jakoby vzadu a nešla proti, tomu papíru, jo, kde to vytváří takovou vlnu, jo, a zakulacují to. Ten papír je už hladký, klouže to, posunu si to tak, abych brousil na ostrém zrnu. Snažte se ten šlém, co tam vzniká, moc nesmívat, jo, protože ten vlastně obsahuje to rozbrusivo, který se zase rozmělňuje. Funguje velice dobře, líp než samotný papír, jo. Vždycky tady odstraní všechny ty jsou místa, kde se nevyhnu tomu otočit se a pracovat takto, jo, protože tady to není jak brousit, jo. Já musím na tom konci. Ten papír je velice překvapivě dobře vyostřuje tu džepel, jo. To jsou nějaké nedostatky. Pracuji šikmo tak, dokud všechny ty stopy, které tady jsou kolmo,
předchozím loušením prostě nezmizí dopryč. Výhodou je, že nám to zakurucuje tady do fazetu, jo? Jako strajk na kameni, nám tam to nelze i udělat. Kupel je pěkná, bizem. Vypadá, že tam je zajímavé ucovy, které je doprovázáno efektem džuba. Máme plochy a samozřejmě je tu hřbet, jo, tak tam je to stejné jako u kamene. Jo. Položím, jo, najdu si plochu toho hřbetu, jo, a ještě malinko vyostřit. Tak, máme hotové. Smer do papíra a to. No. Kdy vypni to, buď mi. Měli papír, jo, číslo zrnitost 240, jo, teď přejedeme na 320, jo, nebo 400, to je něco, co jo, 400 taky může být, jo, taky celkem dobrý, ale vezmeme teďka to na 320 a ta práce není, opláchnu si tady to obrazivo, to hrubý, který tady nechcem. No, budeme pracovat teda na 320. A na rozdíl od kamene,
teď budeme pracovat souběžně, jo, nebo kolmo nebo souběžně, tak abychom překryli ty šikmé stopy. Jo, až vlastně tam nebude žádná šikmá stopa, tak budeme mít jistotu, že celý ten povrch je opracovaný v té kvalitě 320 a můžeme jít dál. A zase to změníme, budeme pracovat šikmo. A v další kameny zase souběžně. Jo, tak na konci vlastně na tom nejjemnějším papíru musíme skončit souběžně vodorovnýma tahama. Takže pokud já mám poslední papír 1500, takže když skončení vysypíte čikmo, tak to pak udělám ještě jednou souběžně a ten povrch jako v podstatě dobrý. Jo, takže teďka nasadíme a pojedeme souběžnými tahy. Ta práce na tom je poměrně rychlá. No, samozřejmě musíte tu techniku znát, umět, ale v podstatě je to nesrovnatelně rychlejší než na kamere. Ale ta kvalita toho otření nebo toho leštění je nesrovnatelně horší. Pro nějaký snobe meče, jo, nebo kuchyňský nože, tohle samozřejmě je úplně dostačující. V podstatě máme půlku jo, první polovinu na tom papíru hotovou, jo, na takovém kousku. Jo, takže posuneme, děláme druhou stranu. Sice jedu hřbet tady. Jo, jedu k sobě, když jsme zakulocovali tu středovou fazetu. Jo, takže na jedno detailu. Je to vidět? Jo, máme jedno, tak udělám ještě druhou stranu. Jo, teď mám tady druhou stranu všechno ještě, tak přejedeme. Budeme mít další
kámena. Nebo kámen. Papír, zrnitost. Pěkně pod světlem vidět linie Hamon. Odstraníme. Tady pod tímhle světlem jenom.
máme hotovo, jo, máme hotovo 320, jo. Máme to 320. Dobrý, stupně tady mi tady tady. Tak dokončili jsme 320, jo, přejdeme na zrovnitost 600, jo, 600, 800, něco takového, nějaký násobek, jo, dvojnásobek zhruba, jo. A teď zase pojedeme šikmo, jo, abychom, tady máme vodorovné tahy, tak je odstraníme, jo, pojedeme šikmo. Jo, je to jinak než na kamenech. Brýle. A zase vidím, super. Možná je lepší, jo, používat slabší světlo. No, zase jde to rychle, jo, teď už vidím i u cury, jo, pěkně. Půjdeme do kameru. No, tady jsou vlastně stopy toho předcházejícího kamene a tady je ten následující. Jo. Všechny ty vodorovné stopy, které tam v tom jsou vidět, musí zmiznout pryč. Jo, teď v tom přechodu jsou vidět. A zase pojedeme s oběžnými tahy. Tak teď podobně jako obrazy s kamenama zvezujou, zřízujou, já si vezmu čtvereček, to už mrdko pokryju, ta zrovnitost 1500, je to vlastně stejná jako byla ta poslední. A zopakuju to leštění akorát jenom tak opřít lekem palcem, abych sjednotil ty stopy, jo? Sjednotil a zjemnil. No.
prst mám opřený tady o hrbet a dělám souběžný tahy, takže vlastně vytvořím jako jednotnou strukturu těch tahů. Jo, pracuji to klidně až takhle do sucha, kdy je tam málo vody. Začne se vytvářet taková černá pasta. To tam ponechte a tady dávejte pozor, jak nepřetáhnete a nepropíchnete si palec. No, to ono, vytváří se taková pasta. Jo, pokud je potřeba přidat vody, tak jenom takhle málo. Jo. Točím si to. Ještě druhou stranu. Plně ten šmerdl brousím do hladka. V tom nezejde, čekal si namočte, jo, vždycky předtím. A pomocí toho leptadla, jo, nějakým způsobem si zvýrazníme tady tu hadu, jo, není třeba nic koncentrovaného, jo. Tak to, anebo to tam prostě můžeme strčit, potopit, chvíli nechat, jo. Ale ne moc dlouho, jo. Upláchneme. No, máme čepel vyleptanou, jo, takže všechno je zvýrazněné. To leptání má jeden takový zajímavý efekt, to je, že odstraní škrábance. Jo, i ty jemný škrábance, takže vlastně je to taková metoda, jak to trochu ošidit. Jo, zvýraznilo nám to ucury. Jo. No naštěstí to skryje spoustu jako jemných neancí detailů. Jo, teď to otřem polem horkou vodou a v podstatě budeme používat žiteko a nugui, podobně jako se šikomyši.
nějakou sešikomy čepel ohřeju. A moci džiteko na povrch vyčistím. Takže teď nám vydřej hadu, každý džigane, když budu pracovat dostatečně dlouho a intenzivně, a vytvoří to i takový efekt po tomhle ptání, že ten hamon může být světlejší. Jo? Je to hodně výrazné, ten hamon, ta linie, hamon, ucory, tyhle věci budou hodně, hodně výrazné. A záleží na tom, jak dlouho se teď téhle práci budu věnovat. Pokud jsme to leptali moc, tak ta nioikuči je šedá, jo? Je taková tmavá šedá dneska. Jo? Je potřeba se pak věnovat delší dobu tomu vyčištění, aby se nám osvítila do bíla. Má jednu takovou nepříjemnou vlastnost, kromě ty metalurgie, tak ukáže taky škrábance, kterých po tom použití toho šmerdlu je tam nespočet. Jo. Takže to vyčistím. Teď se nám rozsvítila taková juba. Tady to je jakoby výsledný efekt a můžeme pokračovat, opakovat to. Jo, zase vzít Nugui, jo, nebo Nugui a Jiteko a pokračovat v tom čištění toho zoxidovaného povrchu, který tam vlastně vznikl tím leptáním. V podstatě pokud nemáme jinou možnost, nemáme kameny vůbec žádné, tak tímhle končíme, jo, nakonec. Pokud chceme, aby to vypadalo aspoň trošku dobře, a ne tak to jenom jakože velký kontrast a chceme tam méně škrábanců, chceme tam
trošku líp ukázat tu hadu, trošku líp metalurgii, tak je dobrý použít alespoň kameny hazuja. Alespoň hazuja. Jo, před slejtem povrch nějakou kvalitnější hazujou a potom znovu udělat to nugui, jo, točit to nugui. A ten kontrast Hamon G, který tam je teďka úplně prostě obrovský, ten trošku se potlačí, ale zvýrazní se nám ty pěkné věci, jo, zvýrazní se nám to překládání, jo. Tohle není Damašek, nebo vlastně jako v podstatě je to Damašek, ale je to Damašek, který má několik třeba desítek tisíc vrstev a tady to leptání má za následek to, že se nám v podstatě ty jemný, úplně ty mikrovrstvy, které tam jsou, ta jemná, ta kohada, ta se zakryje. Jo, a ta ohada, ta výrazná, ta se ukáže možná až extrémně a ne každá čepel je proto vhodná. Jo? Pokud máme na čepeli Sunagashi od uličené vrstvy, tak nám to ty vrstvy poměrně dost hluboko jako vyleptá, protože oni jsou náchylnější k tomu jako nechat. Tady je to opakovaná práce s Diteko, s Nugui, lehce kompenzuje tu práci s kamenama. Jo, vytáhne nám to hadu. Jo, nikdy ne tak dobře jak kameny. Jo, vždycky to bude takové hlubší, ale ukážeme si pak ten výsledek. Samozřejmě problém jako současný leštičský scény je, že spousta leštičů je jako kvalifikovaných si pomáhá kyselinou, protože je to zkrátka jednodušší. Jo, neumí udělat dobrý povrch kamenama, nebo se jim nechce, tak použijou lept, jo, zejména pak v oblasti Hamonu, on tam vznikne výrazný kontrast, jo, ukáže se výrazná hada a asi jakože pro lejky to jako stačí, jo. Ale tohle v žádném případě není postup, který bych doporučoval pro japonský meče a rozhodně ne pro restaurování, rozhodně ne pro staré meče. Jo, tady pracujeme na nové čepeli, kterou jsem vyrobil a tak si můžu dovolit, jo, v rámci nějakého experimentu nebo ukázání si ty alternativy, jo, tak si můžu dovolit to ukazovat, ale jako restaurátor by neměl na originální, jo, starou čepel nikdy používat podobné metody. Jo, zásadním problémem je, že ta kyselina se dostane do hloubky, do té oceli, do těch hlubších struktur, ta není jenom na povrchu. A i když ji neutralizujeme kyselinu zásadou, tak nám vznikne voda chemickou reakcí a sůl příslušné kyseliny. Ta v té oceli, jo, v té struktuře zůstává a z dlouhodobého hlediska určitě bude přispívat k urychlení nějaký koroze a k tomu, že vlastně ten meč tím poškozujete, jo, nebo minimálně urychlujete jeho stárnutí. Jo. Takže na originální meče ne. Jo, nikdy nepoužívejte tyhle metody, jo, na staré meče. Jo. Tady my běžně ani pro moderní meče nebo pro svoje meče nepoužíváme kyseliny, jo, to je dobrý tak na kuchyňský nože z homogenní oceli, kde chcete ukázat prostě jako efekt, ale pro meče to je sice rychlá metoda, ale řekl bych, že jako pro dobrýho leštíče taková nemravná, jo. Tak ukážeme si, jo, vidím, že hada hodně vylezla. Jo, ten kontrast té zakalené a nezakalené části je prostě je pěkný, jo, ale je výrazný, tak nevím, jestli pěkný. Já to mám radši trošku decentnější, ale samozřejmě pro laika, jo, tohle je metoda, jak zvýšit atraktivitu meče levně a
pro ty, kteří se na to ptali, že jo, na tady ty metody, tak jo, někdo mi psal, že není možnost u nich koupit kameny, jo, že z Japonska je tam neposílají a že jsou jako velice drahé, což je pravda, ale zkrátka je potřeba sednout do letadla, letět do Japonska, koupit si a přivést si je. Jo, to pokud se chcete seriózně věnovat leštění mečů, tak bez kamenů to nebude nikdy možné.